What's up guys? Nová Sausage TV. Jsme tady na legendárním rakovnickém spotu, který se tak 5 let nejezdil a borci ho tady oživili. Co nám řekne první stavitel? Uvidíme, no. Dneska se to poprvé zkouší. Borci vám tu ukážou nějaký ukázky. Řekl hezky, nějaký ukázky. V tomto videu uvidíte pouze toto intro. Nadále se přesuňte na návrat do reality. This is too hard to watch. You need... I play to you some plankton video. During the night, many animals like me would rise up from the depths to feed on this sun-powered feast. Borci teďkom budou poprvé zasílat cílák. Dave jede první pokus. Šlape jak blázen. Krátkej! Pohoda. To je palba, to je palba! Dave a jeho druhý pokus. Ten šlape, kámo, je tam na čistotu. Vítejte na lokálu. Oh, shit! Dobrý. Jseš mrtvej? Jsem mrtvej. A to jsem myslel, že jsem dlouhý. Já jsem si to teda nemyslel. Ty krásu, no paráda. Tak můžete asi začít znovu stavět, kluci. Dan se rozjíždí na jeho druhý pokus. So I